Takže ahoj, já jsem Eduard Birke a vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na další sériové vrahy. Popravdě mě docela překvapilo, jak dobře se ujalo video o Hubertu Pilčíkovi, kde jste se mě mimo jiné i v komentářích právě ptali na to, jestli bych nenatočil něco o slovenských sériových vrazích. No, a tady to je. Dneska se společně nepodíváme jenom na jednoho, ale rovnou na dva sériové vrahy ze Slovenska. Je to ze dvou důvodů. Ten první je ten, že já si myslím, že u dalšího videa se líp zabavíte. A ten druhý je ten, že ten sériový vrah, o kterém budu mluvit jako druhý, tak si myslím, že o něm není tolik informací, aby na něj vystačilo celý video, takže jsem ho dal jako bonus. Tak jo, mně nezbývá nic, než vám popřát, ať se dobře bavíte, pohodlně se usaďte, zaposlouchejte se, dejte si něco dobrého, ale jak říkám, u těchto videí většinou nejeste, protože může se tam objevit pár nechutných obrázků, popřípadě to, co vám budu vyprávět, je dneska hodně fuj. Tak jo, prvním vrahem, o kterém budu dneska mluvit, je Štefan Svitek, který je známý taky jako horehronský rozparovač. A jo, můžeme se na to vrhnout. Štefan Svitek se narodil 23. ledna 1960 v obci Podbrezová na Slovensku. Zemřel o 29 let později, 8. června 1989 v Bratislavě. Svitek neměl příliš šťastné dětství. Jeho otec byl silný alkoholik a násilník, který rodinu často týral. Je možné, že právě chování otce předurčilo mladíka k tomu, že se z něj v budoucnu stal krutý sadista a brutální vrah. Právě to, že otec malému Štefanovi i jeho matce a sourozencům ubližoval, u chlapce vyvolalo představu, že násilné chování je zcela normální. Štefanova matka byla nemocná na srdce a zemřela, když bylo chlapci 18 let. Otec praktikoval tvrdou výchovu a přísné tresty. Syn musel v mládí třeba klečet na strohadle nebo na ostrém polenu, a to i několik hodin. Do školy začal Svitek chodit v 6 letech. Byl zaostalý, učivo nechápal a měl hodně neomluvených hodin. Ve 13 letech pak začal aktivně pít alkohol. V tomto věku měl také první pohlavní styk, a to s dcerou od sousedů. Neuspokojilo ho to. Ve 14 letech začaly jeho první sexuální kontakty se zvířaty. Teleti dával do tlamy penis a ukájel se, když mu ho cucalo. Později souložil s krávami. Pohlavní styk s jalovicí ho vzrušoval víc než milování se ženou. Později se také přiznal, že kastroval bíky pomocí rozbité žárovky a do odřezaných genitálí potom onanoval. Dále se Svitek přiznával k tomu, že v 10 letech zapaloval hadr, do kterého předtím zabalil žáby. To, co vám tady říkám, je pouhý výčet toho, co Štefan Svitek dělal zvířatům. Upřímně, pokud bych vám toho přečetl víc, tak by toho bylo moc na mě a možná i na vás. Prostě mě těch zvířat líto. Ale pokud si to chcete přečíst, tak dole v popisku máte doplňující literaturu, kde je to všechno popsané. Popřípadě ještě existuje dokument, který vám dolů taky dávám, a tam je to taky všechno řečený. Kromě dopouštění se násilí na domácích a hospodářských zvířatech také kradl a sebepoškozoval se. Bodal jehly do svých bradavek, varlat, zaváděl si různé předměty do konečníku či zabodával rezavý drát do břicha. Některé zdroje taky uvádí, že si ten drát zabodával do penisu, což ho údajně vzrušovalo. Podstatnou část života tak Svitek strávil v několika diagnostických ústavech, protialkoholní a psychiatrické léčbě či vězení. Na svobodě většinou nepobyl ani jeden rok v kuse. Mezi jeho nejzávažnější zločiny patří čin, kterého se dopustil v 16 letech na mentálně retardované ženě. Tu unesl, věznil a pravidelně znásilňoval.
Billy bouchal jí hlavou o zem a do pohlavních orgánů jí vecpal svítilnu. Později, když bylo svědkovi 23 let, oženil se s Romkou Marií. Ta měla z předchozího vztahu dvouletou dceru. Pár se odstěhoval do rodinného domu v obci Brezno. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že to je Bansko-Bystrický kraj. Stejně tak jako dětství, ani manželství Štefana Svitka nebylo idylické. Po vzoru otce se začal chovat jako tyran a pravidelně svou ženu bil a bil i její dceru. To je hodně drsný a uvědomte si, že v té době bylo té dceři 2 roky, takže se dopustil násilí na 2letém dítěti. Samozřejmě té jeho ženě to vadilo, ale nebránila se nijak, tolerovala mu to, což prostě není správně a ženy by se měly ozvat v těchto těch situacích. Štefan s Marií později splodil i 2. dceru. A následně chvíli poté přišla Marie do jiného stavu po 3. Porodit však už nestihla. Následující vyprávění popisují události, které se odehrály 30. října 1987. V ten den Štefan Svitek popíjel už od rána. Během dopoledne byl Svitek domluvený se svým kolegou, že nařežou dřevo na topení, které pak odvezou jejich známému. Ten jim za prokázanou službu věnoval 2 lahve rybízového vína. Následně šli Svitek i se svým kolegou do hospody, kde víno společně s dalším alkoholem vypili. Následně se přesunuli do hotelu Hron, kde popíjeli až do zavíracích hodin. Svitkova manželka předpokládala, že manžel přijde domů opilý, proto se společně s dětmi zamkla v ložnici v letní přístavbě domu. Když Štefan Svitek došel okolo 23. hodiny domů, zjistil, že jeho manželka a 2 dcery, kterým v té době bylo 4 a 6 let, tam nejsou. Došlo mu, že se nejspíš nachází v letní přístavbě domu, proto se rozhodl hledat. Přišel k ložnici, ale dveře byly zamčené. Bouchal, křičel, kopal. Manželka se ho však v tu chvíli nebála a sdělila mu, ať se vrátí tam, odkud přišel. To neměla nejspíš dělat. Právě tato věta odstartovala záchvat zuřivosti a byla tak pro Štefana Svitka poslední kapkou. Svitek odešel pro sekeru a následně s ním byla moje dveře. Vstupuje do místnosti a vyčítá manželce, že mu neotevřela. Ta mu věnovala pouze nazlobený pohled a beze slov se ke svému manželovi otočila zády. Rozuřený Štefan Svitek svou ženu 16x udeřil sekerou. Při téhle příležitosti se mu podařilo jí oddělit hlavu od těla. Tímto řádění nekončí. Ba naopak. OK, jak jsem řekl, tímto řádění nekončí a naopak bude to ještě horší, ještě drsnější. Proto žádám ty, kteří mají slabý žaludek, tak když takto video přeskočte, dám vám tady někde čas, kam máte přeskočit, protože jo, teď to bude hodně drsný a já když jsem se na tohle video připravoval, tak jo, bylo mi zle, protože na internetu můžete vidět třeba necenzurované obrázky a jo, tohle není nic pro lidi se slabým žaludkem. Takže jak říkám, pokud máte slabý žaludek, přeskočte tuhle část. Jo, a pro ty, co měli silný žaludek a jsou tady ještě se mnou, tak jdeme na to. V tuhle chvíli si Štefan Svitek všímá, že se probouzí jeho dcery. Proto na ně také zaútočí. Nejdříve zaútočí na tu, co leží blíž manželce, pak i na tu, co leží trošku dál od ní. Pohled na krev probouzí Svitkovu sexuální úchylku. V tu chvíli si všímá na kuchyňské lince nože. Bere ho do ruky. Serve ze své manželky šaty.
tělo manželky, Štefan Svitek rozpáral kuchyňským nožem. Vyřízl z něj ještě živý, 6měsíční plod, který se ještě hýbal. Ten pak žiletkou rozpitval. Následně rozřezal i těla mrtvých dívek a rozházel jejich vnitřnosti po místnosti. Přitom všem vytrvale masturboval a ejakuloval na mrtvá těla. Tady se opět moje zdroje rozchází, protože některé z nich tvrdí, že ještě mrtvé dívky pohlavně zneužil. Zběsnění pak až Svitka vyrušil kohout. Některé zdroje taky uvádí, že to byl psí štěkot. Vrah si následně uvědomil, že svítá a že se musí ukrýt. Ráno se tedy Svitek umyl, utřel se do krvavého oblečení, které pak schoval v haldě dřeva před domem. Vyrazil do města, kde se ukryl v opuštěné budově. Tam se opil. V opilosti si pokusil uříznout varlata kapesním nožíkem, avšak neúspěšně. Proto se rozhodl, že se oběsí. Tam byl však strouchnivělý a pod Svitkem nevydržel. Láme se a vrah padá z velké výšky. Pád mu způsobí poranění hlavy. Vrah upadá do bezvědomí. Když se vzpamatoval, slyšel před opuštěným domem nákladní auto, proto se vydal na útěk. Tou dobou však rodina zavražděných už těla dávno objevila a po Svitkově tak vyhlášeno pátrání. Poraněný Štefan Svitek je chycen na silnici jedním z policejních vozů, poté co si policista všiml dezorientovaného muže, kterému silně krvácel rozkrok. Policie ho odvedla k výslechu, kde se ke svému činu přiznal. Zároveň se pak přiznal i k ostatním zločinům, jako je třeba soulož se zvířaty, která pak zabíjel. Vyšetřování činu bylo velmi složité, jelikož rekonstrukce vraždy byly narušovány známými lidmi a rodinou obětí. Přísahali Svitkovi pomstu a chtěli ho zabít osobně. U soudu nad svým činem neprojevil žádnou lítost. Podle znalců mu byla diagnostikována mentální zaostalost. IQ měl pouze 81. Sadismus, zoofilie, nekrofilie a dále i alkoholismus. Vraždu popsal jako svůj nejsilnější sexuální zážitek, kterého v životě dosáhl. Den před vynesením rozsudku sepsal Svitek svoje závěrečné vyjádření. Připustil, že si za to, co udělal, zaslouží patřičný trest. Jenže dodal. Berte ohled na to, že si to teď uvědomuji, ale v době spáchání činu jsem byl v agresivní nepříčetnosti, kdy jsem nemohl zvážit a rozpoznat následky svého konání. Nebyl spokojený s tím, co o něm před soudem psychiatři řekli. Soudu navrhl, že si nechá odstranit pohlavní orgány nebo část mozku, pokud to pomůže v jeho léčbě. Jenže soud shledal Štefana Svitka jako nenapravitelného. 30. května 1988 vyhlásil předseda Senátu v nejvyšší jednací síni Banskobystrského soudu rozsudek. Svitek dostal trest smrti. Oběsili ho 8. června 1989. Stal se tak posledním v dějinách Československa, na kom byl vykonán trest smrti. Do dějin kriminalistiky se bestiální vrah zapsal jako horehronský rozparovač. OK, tohle bylo řádění Štefana Svitka. Upřímně by mě zajímalo, co si o tomhle případu myslíte vy, a budu rád, když mi i do komentářů třeba napíšete, co si myslíte o trestu smrti. Protože obecně o těch vrazích, o kterých točím, tak většina z nich dostala právě trest smrti, tak by mě zajímalo, jestli si myslíte, že by se to mělo vrátit, nebo tak, jak je to u nás, tak by to mělo zůstat. Zkrátka, budu rád, když mi to napíšete do komentářů. Dalším vrahem je Juraj Lupták a jak už jsem na začátku řekl, tak moc informací o něm není, proto ho dávám sem jako bonus do tohohle videa. Stejně, našel jsem o něm asi 2 nebo 3 články a stejně všechny vychází z jednoho zdroje, ze kterého jsem čerpal. Takže jo, a ještě k tomu zkouším nové nasvícení. Měla by to být červená, ale tady se mi to zdá spíš jako taková oranžová, ale uvidíme, třeba jsem jenom barvoslepý. Dobrá, takže Juraj Lupták.
Juraj Lupták se narodil 2. ledna 1942 v Banské Bystrici na Slovensku. Popravený byl 16. července 1987 v Bratislavě. Od svých 12 let trávil svůj život v několika dětských domovech. Byl velmi zaostalý a měl problémy dokončit zvláštní školu. Po úspěšném vychození zvláštní školy nastoupil na střední odborné učiliště, které však kvůli úrazu nohy nedokončil. Později byl zaměstnán jako pastýř, závozník či pomocník na stavbě. Nicméně Lupták byl nejradši, pokud nemusel pracovat vůbec. Živil se tak drobnými krádežemi. Nakonec se mu však tento způsob života úplně neosvědčil. Juraj Lupták byl 2x ve výkonu trestu. Jednou právě za krádeže, podruhé zase za maření úředního výkonu. Svou první vraždu uskutečnil 6. května 1978 za Banskou Bystricou. Nedaleko vysílače Suchá Hora si vyhlídl svou první oběť, mladou 20letou ženu. Přiskočil k ní zezadu a následně ji škrtil do té doby, než upadla do bezvědomí. Poté ji znásilnil. Po ukojení svých potřeb jí z kabelky ukradl 500 korun. To je na dnešní přepočet nějakých 4096, pokud se nemýlím. Následující 4 roky se kromě toho, že si Lupták odpikával svůj první trest, nic zvláštního nedělo. Lupták pak při pohybu na svobodě získal pocit, že je nepolapitelný. 2. června 1982 zavraždil svou další oběť. Jednalo se o 15leté děvče. Juraj Lupták, opitý okenou, vraždil podruhé. Dívce ukradl náušnice, hodinky a batoh. Opět ji z největší pravděpodobností znásilnil. Vrahova drzost a sebevědomí rostla. Svou další, údajně poslední oběť zabil hned měsíc poté. 18. července 1982. Přímo v centru města, u budovy Národního výboru v Banské Bystrici. Aby se nenamáhal škrcením, vzal si pro jistotu velký kámen. Trpělivě pak čekal, než se nějaké děvče objeví. Nakonec se objevilo. Vrah se na dívku vyřítil zezadu a mlátil ji zezadu do hlavy kamenem, dokud neupadla do bezvědomí. Tuto třetí oběť nakonec neznásilnil, protože zrovna měla menstruaci. Když se žena probrala, dobil jí kamenem a ukradl náušnice. Proč tohle všechno Juraj Lupták dělal? Samozřejmě, jedním z motivů může být sexuální motiv a následné zabití svědka. Druhým faktorem byla skutečnost, že byl Lupták velmi primitivním jedincem, u nějž alkohol zvyšoval agresi. Závažnost svého chování si neuvědomoval. Alkohol pil od 17 let a každý den se posilňoval například okenou. Mladé ženy si vybíral jak z důvodu, že ho starší ženy nepřitahovaly, ale také z důvodu jejich slabosti. Mladé dívky jsou slabší a dokázal je přemoci. Při rekonstrukci vražd Lupták uvedl, jak byl na své vraždy pyšný. Když mu ale policie oznámila, že mu hrozí trest smrti, polekal se a začal vše popírat. Údajně doufal, že si pouze odsedí pár let. Znalci pak usoudili, že v případě Juraje Luptáka neexistuje žádná možnost nápravy. Ani dlouhodobý trest, ani kastrace by nezaručila, že by znovu nevraždil. Byla mu diagnostikována polymorfní psychopatická osobnost s vychýlenou sexualitou a citovou a mentální retardací. Nakonec bylo dokázáno, že si byl svých činů vědom. Vždy se na vraždy připravoval a vždy měl naplánovanou únikovou cestu. Juraje Luptáka tak odsoudil krajský soud v Banské Bystrici k trestu smrti za 3x vraždu a 2x trest znásilnění. Juraj Lupták byl popraven 16. července 1987 v Bratislavě. Údajně pak spáchal ještě 4. vraždu, ale tělo se nikdy nenašlo. OK, já vám děkuju, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak mi můžete dát like a odběr, čímž mě moc podpoříte. A jo, můžete mě sledovat na Instagramu, popřípadě na Facebooku. Kdybyste chtěli, tak mi můžete posílat tipy do komentářů nebo jak jsem říkal na Instagram na další sériové vrahy, popřípadě nějaké jiné nápady na videa.
OK, za mě je to asi všechno a já vám ještě jednou moc děkuju. Uvidíme se u dalšího videa a zatím se mějte, ahoj.